Novinka DJI Neo. DJI opět boří mýty a tentokrát s novou kategorií dronů už známe sérii Mini. Nano, Pico di Lecceca a konečně jsme se dočkali i série takzvaných mikrodronů. Ten vychází konstrukčně ze Cinematic FPV dronu DJI Avata 2 a váží pouhých 135 gramů a má platný štítek C0. K legislativě se ale ještě dostaneme závěrem. DJIko nám bohužel neubalilo ani nepřibalilo dálkový ovladač a ani brýle, takže si otestujeme a shrneme cirka 50% všeho možného, co lze z dronu vytěžit a podrobnější recku přihodujeme v zápětí po oficiálním releaseu, a to až dostaneme potřebné komponenty. Tím můžu rovnou předestřít, že DJI Neo se nabízí celkem ve dvou verzích. Základní, vohoblovaná verze je skutečný cenový trhák. 5 500 korun. Za Flymore Combo s vícero baterkama a dálkovým ovladačem si připlatíte, stojí 9 500. Obecně je ale zjevný, že DJI plánuje využít vaši druhou volnou kapsu a vůbec bych se nedivil, kdyby k dronu začali rozdávat i klíčenky na krk. Hashtag back to school. Předtím, než shrnu pocity, tak klasický žebravý okýnko. Prosím, přihudrujte odběr tomuto kanálu. DJI Neo je aktuálně nejlehčím a nejkompaktnějším dronem od DJI, i když kdo mi to tam dal do toho scénáře, každý pořádný drak totiž nosí v kapse alespoň jednoho miniho pro srovnání, takže když si ho vezmu, srovnám. Skutečně je to tak, že DJI Neo je sice širší, ale není vyšší a není delší, tím pádem skutečně je nejkompaktnějším přírůstkem do stáje DJI. Tohle zase schovám. Díky své maličkosti v kombinaci s ochrannými oblouky ho zvládne pilotovat i drak s šedým zákalem na obě dvě oči. Hravě vzlétne a přistane přímo z dlaně do dlaně, a nebo na záda, a nebo na jakoukoliv část human furniture, kterou si z mladšího sourozence vyrobíte. Teprve teď se do toho opřu pořádně fakticky. Neo je vhodný pro polet jak venku, tak zejména díky obloukům i uvnitř. Už jsme ho stačili několikrát opřít o stěnu a drží lépe než dosud kdejaká víra v dosud nespatřeného boha. Neo si prostě zamiluje. Nejen pro bezpečný polet skutečně kdekoliv, ale umí vás taky pronásledovat celkem v 6 režimech. Drony, Circle, Rocket, Helix, Boomerang a Spotlight. Stačí jednoduše kliknout na tlačítko na trupu blíže ke kameře, tím vyberete požadovanou funkci a Neo se o zbytek postará za vás. Jenom upozorním, že dron má senzory pro detekci překážek pouze ze spodu a ještě k tomu vcelku mizerný. Takže létejte v automatických režimech v širokém otevřeném prostranství, ať fešáka nemusíte lovit ze stromu. Nás totiž takovejhle výjezd hasičů vyšel cirka na 5 000, což je prakticky cenovka za novej dron. Yes, a máme ho. Další libůstkou je hlasový asistent. Zakřičte z plných plic Fly! Jako pořádnej mytelák! No a pomocí těchto slov pustíte apku DJI Fly. No a ano, pomocí hlasu lze ovládat i dron, což vyzkoušíme ale až příště. Existují naštěstí i konvenční cesty ovládání v podobě dálkových ovladačů DJI RC N3 za 3 500. Dál dildík DJI RC Motion 3, což je nejlevnější možnost za 2400. DJI FPV Remote Controller 3 za cirka 4, ale ten je dlouhodobě nedostatkem zbožím kvůli fanatickým FPVčkařům. A s oběma posledníma zmíněnýma RCčkama můžete připojit i brýle DJI Google 3 za doslova nepřátelských 17 300. No a dron zabůra, tak vidíte, že můžete vyšponovat klidně až na 30. V úsporném režimu se ale do startu určo vystačíte i se svým smartphonem, který proměníte v dálkový ovladač připojením k Wi-Fi dronu s následným dosahem až 50 metrů. No zase to berte s rezervou, protože s ohledem na váš typ telefonu. Po spárování s dálkovým ovladačem DJI RC N3 dosáhnete až na vzdálenost 10 kiláků, a to rozhodně není málo. No a s ohledem na klasický ovladač s klasickýma páčkama je pochopitelně všechno daleko příjemnější, intuitivnější a zároveň si usnadníte život při scrollování kamery, zapínání, vypínání, nahrávání, focení, přepínání rychlostních režimů a v neposlední řadě můžete kliknutím a dlouhým přidržením RTH buttonu vyvolat bezpečný návrat
na místo startu a bezpečný návrat dron provede i sám, jakmile mu začne docházet šťáva. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. No, ve vzduchu dračí rychlostí až 28 kiláků za hoďku a na jednu baterku vydrží úctyhodných 18 minut, takže v reálu 13 až 15. A to v závislosti na environmentální podmínkách, neboli na počásku. Baterka z 0 na 100 bude dobitá skrz C-čkový port za cirka 50 minut a všechny tři baterky dokonce dobijete za hoďku. Poslední věc k C-čkovému slotu můžete pochopitelně stáhnout data. A teď ke kameře. DJI Neo je vybaven půlpalcovým snímačem, který zvládne pořídit 12-megapixelové fotky. Stabilizace je sice jednoosá, ale DJI ko vše dohání elektronickou dostabilizací pomocí funkcí RAX, tedy a Horizon Balancing, což ve výsledku zajistí téměř dokonale stabilní záběry i v maximálním videorozlišení 4K při 30 snímkách za sekundu. No posuďte sami. NIO disponuje interní pamětí 22 GB, kam uložíte cirka 40 minut videa ve 4K při 30 snímkách za sekundu, nebo 55 minut videa ve Full HD při 30 fps. Kecám, 60 fps. Další novinkou je nahrávání zvuku k videu prostřednictvím mikrofonu DJI Mic 2 skrz apku DJI Fly 2, kterou připojíte k vašemu mobilnímu telefonu přes modrý zub, ale ne tu reštiku, kde mimochodem jejich nejlepší mňamka jsou laoský nudle s hovězím masem a dejte si to na stupeň pálovisti na jednu papričku. No a aplikace umí taky eliminovat zvuk vrtulí a sloučit zvukovou stopu se záznamem, takže máte perfektně čistý zvuk třeba při natáčení vlogů v malých a nízkých výškách. Mikrofon je taky bohužel potřeba dokoupit zvlášť a to za 5700 Kč. Legislativně je NIO naprostá libice. Stačí registrace provozovatele, návod v pravém horním rohu a se štítkem C0 můžete do města nad lidi a po nezbytně nutnou dobu je můžete přeletět. Ale pozor, vyhněte se natáčení cizích osob nebo majetku, ať se nedostanete do křížku se zákony. Dokonce vlétl otevřeným oknem dovnitř. Takže hejštik, létejte zodpovědně. A pokud chcete být dokonale připraveni na argumentační fight s jakoukoliv autoritou, navštivte naší leteckou školu, kde aktuálně probíhají kurzy se 100% úhradou od děkujeme tomuto státu. Více podrobností v popisku u tohoto videa. A pro koho je tenhle mazel vlastně určený? Na to máme jednoduchou odpověď pro každýho entry level tvůrce obsahu, kdo chce nastartovat svoji tvůrčí kariéru a nebo jakýhokoliv droního nadšence, kdo chce za pár kaček objevit svět naprosto neomezených možností z ptačí perspektivy. Pamatujte, že na ty nejlepší z vás čeká místo v našich řadách. That's it, draci. Takže podrobnější recku ještě spíchnem a vás poprosíme o jednu jedinou věc a to o odběr tohoto kanálu. Takže prosím, klikněte na to tlačítko a u dalšího videjka letu zdar. A posloucháte víc než chybět!